Rozsáhlý dotační projekt týkající se jízdárny ve Světcích připravuje v současné době město Tachov. Národní kulturní památka by se mohla v jeho rámci dočkat kompletního dokončení dlouhodobých oprav. Poté by měla být v plném rozsahu konečně zpřístupněna turistům a návštěvníkům. Budou zřízeny úplně nové expozice a v jízdárně bude klasický prohlídkový okruh s průvodcem, s komentovanou prohlídkou. Samozřejmě zůstane zachována i možnost využití jízdárny pro společenské a kulturní akce. Co se týče zmíněných expozic, například v suterénu se počítá s výstavou věnovanou historii kovářství. Část dalších prostor by se měla podle plánů změnit třeba v muzeum bylinkářství, které vlastně představí i přírodu českého lesa, byliny, které zde vlastně rostou a které byly odpradávna využívány v lidovém léčitelství. Při přípravě projektu je ale od samého začátku kladen hlavně důraz na to, aby bylo návštěvníkům co nejvíc přiblíženo původní využití architektonického skvostu. K tomu právě budou sloužit expozice kovářství, kudy povede teda komentovaná prohlídka. Dále ta prohlídka povede do prostor bývalých stájí a do prostor ubytovacího zařízení, které podle možností vlastně dovybavíme exponáty a nábytkem. Na kompletaci všech potřebných podkladů se pracuje už několik měsíců. Vše musí být kompletně připraveno do letošního podzimu. Podání žádosti o dotaci z Evropské unie je plánováno v lednu příštího roku, takže 2017. A jestli se žádostí uspějeme, to se dovíme zhruba za 7 měsíců, to znamená v srpnu 2017. Přesné náklady projektu budou samozřejmě známy až po dokončení podkladů. Hrubé odhady však počítají s částkou okolo 60 milionů korun. Dotace by mohla pokrýt zhruba 80% z této sumy. Pro město je to jedinečná šance, pouze z vlastních prostředků bude totiž památku dávat dohromady ještě dlouho. Je to tak, dostáváme nějaké menší prostředky v řádech 100 000 korun z programu záchrany architektonického dědictví Ministerstva kultury, ale opravdu ta obnova by ještě pokračovala hodně dlouho. Připomeňme, že jízdárna prochází postupnou rekonstrukcí od roku 2000. Už 14 let se tady například koná letní hudební festival. Možné jsou i prohlídky, ale v omezeném režimu. Ten režim prohlídek je teda v období od dubna do konce října. Jsou ty prohlídky určené pro předem objednané skupiny. No a samozřejmě by tedy, pokud by jízdárna by do budoucna prošla tou další částí rekonstrukce, tak by potom objekt byl vlastně celoročně přístupný. Jen v loni si Národní kulturní památku prohlédlo na 3000 turistů. Dalších téměř 2300 zamířilo na výstavu Císařův pekař, která se tady konala v létě. Hojně navštěvované jsou i zmíněné koncerty. Ten zájem o jízdárnu rok od roku se samozřejmě zvyšuje, což jsme moc rádi. A byl by to velký posun, pokud by ty prohlídky nebyly jenom na objednávku. Nezbývá než doufat, že žádost o dotaci bude úspěšná a město Tachov tak bude moci nabídnout další lákavý turistický cíl. Na závěr bych chtěla velmi poděkovat ředitelce Muzea Českého lesa v Tachově, paní doktorce Hutníkové, která je velkým pomocníkem při přípravě expozic, které v jízdárně vzniknou. Bez ní bychom to těžko dávali dohromady.